Čau. Doplnili jsme právě včas před Vánoci ještě nějaký hokejový kulich od 47 a taky čoltovky, tak se najedem podívat. A je to několik stylů, mám tam takhle obrovský, huňatý z bambulí, jo, mimochodem už nějaký týden u nás na webu bude filtrovat kulichy podle bambule bez bambule. Je tam tenhle ten, co mám na hlavě, takový basic cuff ohrnutý, ten lemy i přešitej. A tady jsou ještě nějaký bez bambule, tak já to rychle projedu. Od každý siluety je tam pár týmů. Tady je ten klasický. Jinak u každého kulichu uvidíte vyfocený i na takové růžové podložce s centimetrama, jak je ten kulich velký, takže si můžete porovnat pár kulichů. Nebo si můžete změřit i jak máte velký kulich doma, vždycky tam jsou takhle vidět centimetry. Takhle. Takže to je pro porovnání. Tak, tohle jsou ty. Tenhle ten motiv, já nevím, jak se jmenuje, že na té cedulce to není úplně napsaný. Haymaker. A tady je tenhle ten takový, s takovým hezkým žebrováním. S bambulí, která nejspíš bude oddělat tak jako všude. Ale to si myslím, že je blbost oddělávat bambulí, když už tam je. Tak tady jsou flyers. Maple leaves. Ty vole, proč mi to neostří? Pak je tady takový hladší z bambulí, bez lemu, ale vevnitř má za to fleece. Červený Red Wings a stejně vypadající Canadiens. Pak je tady Flyers. Jinak fleece je po celé délce. A Maple Leafs. Pak je tady takový nižší trošku. Možná i menší než ten původní, ten první. Taky z bambulí, takže ten vám udělá takový ten lyžařský look s bambulkou, že ta že ten kulich vám zabere akorát hlavu a nebude odstávat přímo nahoru. Tak to je takovejhle pár, ten se mi líbí, jak to má černý na černým. Jo, tady to ještě pokračujeme, pardon, Kings, Flyers a Blackhawks. A pak je tady mnohem zase huňatější, kde to, vám to ukážu takhle, že je takový silnější. A jmenuje se ten Brain Freeze, ale neznamená to, že vám něm umrzne hlava, spíš neumrzne. A pak je tady takovýhle, taky silnej. Jo, pardon. Tyhle, to je NFL, ne? Pirates a San Francisco. No a pak je tady ten poslední, to je takový hodně volný. Tady mám taky jedny, dvoje MLB. A jinak tam je hokej. Blackhawks takový. Tahle to jsou Global Series. Jo, Penguins patří ještě k tomuhle tomu. Kings tady jsou, Montreal, Canadiens, Toronto Maple Leafs, Flyers, Red Wings, Vintage, Ducks of Anaheim a Flyers. Takže tohle všechno, potřebuji vidět tady. Takže tohle všechno už máme na Snapback z e-shopu, kde to můžete objednávat ještě do zítřka do 9 hodin do rána. Do pátku stíháte úplně v pohodě, vánoční doručení si myslím, je tam i pár nějakých šiltovek, a tak se na to mrkněte, swipněte nahoru nebo najděte si vodka, který tady někam dá. Čau. Tohle je dobrý kulich.